letí. Motýlek letí. A na hlas letí. Velryba letí. A to neletí. Holub neletí. Letí. Husa neletí. A ručky nahoru. Ale to je pohoda, viď? Když dostane vstek, sluně tupe nohama, kdo by to byl? A tupe nohama, kdo se dívá, vstává, tak to nic bude opravdová diskotéka. Už se to chystá, už tu to plává.